Vidím tě tam kudus z první 2.0. Kamo silva až někde. Kámo. Na jejich půlce byl vyběhnutý zebral balon a rozil skvělou akci. Dnešní díl začínáme proti kám Manchester United, což je náš jeden z nejméně odbíbených soupeřů v celé FIFA 23. A v této sérii, kde nás první sezónu vobrali voligu mistrů. Teďka kam jsou 6 bodů před náma a jestli tady chceme snížit náskok hlavně na tothem, tak potřebujeme dneska zvítězit. Takže všichni naši hráči jsou ready. Pojďme tam z nejsilnější sestavu, co máme a doufám, že to vyjde. Jiná taky čeká dneska dohrávka už celý kompletně skupiny lig mistrů. Nevím, jestli se rozvíme, jestli se rozvíme kámo toho. Soupeře to asi ještě se nerozvíme do osmi finále, ale dozvíme se z vítěze zlatého míče, na no to jsem velice zvědavý. Tak, Ademi, nejlepší střelec, to víme, kámo, ten má sezónu jak hrom. Máme je trošičku unavenější hráče, možná by to mohlo proti mít Martinez v útoku, unavenější Sancho na levo, unaveně... kamo Sancho dělal problémy poslední dobou proti nám, to si pamatuju. Ten dělal hodně velký problémy, takže doufám, že kamu půjde co nerychlejí dolů a nebude dělat problémy. A jinak kdyby to někoho zajímalo, tak tohle jsou naše slidery, já nevím v kterém videu jsem to dával předtím, ale dám to semka znova, abyste viděli, jaký slidery používám, aby to bylo trošičku víc a samozřejmě těžší. Tak, Teo Hernandez, vlastně my jsme ho koupili to. My jsme ho vlastně vykoupili z toho, hele, z United, takže on se vrací zpátky tam, kde hrála předtím. Jako hrajem doma, kámo, potřebujeme fakt jako vyhrát. Hodilo by se to jako velice. A tady už Sancho zase na balonu, jak jsem říkal klasicky, kámo, na Lautara Martineze. Sancho na balonu. A to mi neříkej, dobrý, hlavon připravený. No, kámo, je to prostě crazy hra pro United, nebudeme se lhát. Tak jo, tak jo, hele, Rožek u bráně na krátko takhle. Tady už Asenso něco vymýšlí. Bruno a to je na štěstí. naštěstí. Tak, Teo na kudu se kámo, to je hezká nahrávka. Kámo, tamhle mi nabíhá Ademy a tam je úplně sama hromadu prostoru, je to jedna nula kámo. Ta Teová nahrávka na kudu se byla neskutečná. Ta nahrávka byla skvělá. A ten Adem, jak se utrhl od toho obránce, no nádhera. Tak jako jsem se, že to netrefí do hlavičku, ale naštěstí překonal Decheu. Přidává kámo 12. ve 12. utkání, let's go. Mám Kudus a tady je Kieza. To vypadá, že by to zase mohlo jít na nějaký centra, tam nikdo není. Již teď možná, Madison. Kámo, spal se tam, ale bohužel. Madison, kámo na balonu. Naběhni mi pana Alvarez, prosím. dobrý, Alvarez mi naběhl. Tak to je, kamo, na no, Ademio, jež já jsem trefil Agurda do hlavy. Aguer to dostal do obličeje, podívej se na to. Tam ukaž úplně přesně, ne? Jo. <laughs> ale zabránil možná golu, kámo, tam to šlo pod břevnu. A co teď Alvarez se vymyslí z rohu? Kámo, bylo to těsně na tam, to další roh. Je by teď, možná? To tam kámo Silva spal, ale bohužel. Je za první zblokovaný. Lavičku vyhráme my. Dobrá práce, Oši. Kámo Silva tady zachytil, jaký balon. Madison. Vidím, že tam Kudus z první kamu Silva až někde kámo na jejich půlce byl vyběhnutý, zebral balon a rozjel skvělou akci. Jak včera psal někdo v komentářích, kudu se prostě underrated, ten Boris fakt jako hraje dobře no, akorát má někdy své výkyvy nálad, jinak to jako s ním jde skvěle. Zamělí nahrávka na něho a to jeho zakončení je prostě skvělý no. Oh, kamo, už jsem se bál, že to bude penalt, ale naštěstí ne. Naštěstí ne, Zase to hrozil tam kámo teďka do šatny a to my nechceme do do šatny, my chceme držet čistý konto kámo, ale to se tady úplně Kámo takhle se to přesně nedělá, jestli chceš udržet čistý konto, no tak Co Bruno, Škriniar zablokoval, výborná práce pane kapitán Kámo asi ještě ve vápně, už by to mohl písknout, mě to rozločí Dobrý, teď to pískne, je to tam Dve první poločas, jo Jeden z nejlepších poločasů, co jsme podle mě jako zahráli proti United, jako by far. A z druhého zatím žádná změna být nemusí. A toho můžeme možná využít. Kudus už tam je. Okay. Je zkusím vystřelit odsaď. Kámo, připravený golman. Rozem na krátko. Že to jsme nemůžeme zkusit takhle z úhlu. Hele, uvidíme. Kurva, nebo to za tak bet. Tady máme Alvareze. Si ukazuje Kieza, dostane balon. Kámo, Kiezovi se to nějak jako nepovedlo úplně ani zpracovat upřímně, nevadí. A Ryu půjde místo kudu se takhle nahoru. A tady má plus 7, kolik má tady? Plus 5. A ten střední záložník prostě taky vyhovuje víc, to je zajímavý. Do hry půjde Tomas místo Andydyho, s tím, že ho takhle, takhle to vyměním, klasicky. A zkusíme hrát Berga. A dáme tam Berga. Možná je to risk, já doufám, že ne. Ale dáme mu tentokrát šanci. Tak, co je vymyslel teďka? Deste v útoku. On tady Lautaro. To Kamal Sancho, neskutečně zasáhl. Ryu na balonu, na Medisna. Medisna Alvarez a tady je tady hromada prostoru, že by to otevřeli takhle brzo už. Tomu Alvarez zkusíme na Medisna ho najít. Medis má, ale těsně vedle. To byla škoda, kamo. To by mohly být krásné nůžtičky, co si budem. Je tady, tady Lautaro Martinez, musel zablokovat a Silva tam znova byl. Tak a Ryu. Co udělá Ryu? Nahrajeme Madisonovi, Madison půjde na takhle Volkera Peter Peters pod sebe, ten Madison. Kámo, to je stečovaný, zblokovaný, škoda. A tak to je špatná nahrávka. To je špatná nahrávka, kámo, od koho to bylo? Od Volkra Petersen, od Berga. Kámo, tady musíme zablokovat to Anthonyho. Ne, bude to šance, je to gol, kámo. To byl Berg, si myslím, tam udělal tu chybu. Ježíš Krista, toho Berga tam fakt dávat nemůžu, on je fakt hodně bet. Prostě hostování a to instantně. Tak a tady má jako další obrovskou šanci a to mi hlavně neříkej, že to bude 2-2. Bude to 2-2 kámo. Já jsem to pokazil určitě tím Bergem. Teďka to jako nepokazil Berg, ale ten gol první byl úplně zbytečný. A tady Ryu v krásný šanci. Balon na Ademiho. Ademi. Tam on nezakončí, co to bylo, no tak. Tak Ademi. Ademi střela. To ten golman. To si děláš prd, to byl zákon jak blázen. Šmelanga na hrot. Jsem tam poslal takhle centr do Vápna, uvidíme. Kamo, těsně vedle. Berg mohl dávat gól, kamo, Berg to mohl všechno napravit. Kamo, Ronaldo, který tam šel ze střídačky, dává na 3-2. A jestli ztratím titul, tak to bude přesně kvůli těmhle zápasům, kde vedu 2-0 a prohrou to 3-2. Nesmyslím střídáním juniora. 91. to už nestihám teďka reagovat, že? Teď jsem tady měl na noze já, vítězný gól, ale bohužel. Střídající Ronaldo, tady tady je, v 90. minutě vole rozhodne zápas. První gol ve dvou utkáních Ronaldo, tak to si děláš před s srandu. Mohl hraje druhý zápas Ronaldo teprve v této sezóně a dá hnedka gol. Proti mě samozřejmě. No to ten zápas to byla prostě jako klasická ta plárová pasta, ale jakože úplně ze všem všudy. A hodil jsem se do Ačka některý hráči, co jsme našli v akademii, protože jsme to měli za úkol podepsat. Ale samozřejmě nám jsou k ničemu, tak půjdu na hostování. I Berga pošlu tak na hostování. Právě tenhle remis Lala půjde na hostování. A v nejbližší době si nejspíš pošleme zpátky z hostování hele, našeho Štefana Kontiho. 98 rating, už za chvilku mít 70 a jako backup stoper do poháru by to mohlo být lepší jak ten Berg vodost. Tak mám tady simulace proti Wolverhamptonu, 1-0 výhra, Alvarez dával gól, no ještě že tak. Tak další simulace proti Aston Villa, je na vítězství, Teo, Alvarez, Alvarez a Elmas, no Elmas gól, hnedka žlutá karta, ok, může být. Tak a bohužel teďka přišla informace, že Medicine není ani kámo v ty top 40, co by mohli vyhrát kámo zlatý míč a to je jako sakra nějaký skem. To je krádež příjmem přenosu tohleto. Je tam Valverde, je tam Bape, je tam Foden, je tam Haaland. Kámo to je skem v top 40 měl Madison 100% bait, ale bohužel Evropská liga asi nestačila. Plus nějakých 30 plus gólů. No, Hele, takže musíme prostě vyhrát ligu a ligu mistrů. Evropská liga nikoho v dnešní době nezajímá. Máme přece sebou Dynamo Kyiv, což bude simulace, protože už máme postup pístej, takže jdeme na další zápasy, což kámo, čeká nás Newcastle, a čeká nás Chelsea, je to je 1-1, Teo dával góla. Jinak já jsem to skipnul, ale zlatý míč vyhrál Bape, takže Bape vyhrál zlatý míč, bohužel ne náš Madison, ale Bape. Tak, další simulace proti Bornemoutu, 2-1 pro nás, Benzema dával a Ade mi dával. Tak máme před sebou Newcastle a jsme na pátém místě v Lize po 16 zápasech, Už se blížíme do poloviny sezóny a je kam za náma Newcastle, který má jenom v bod míň jak my. A my reálně tady teďka bojeme s West Hamem před náma, s Liverpoolem za náma, s Newcastlem. A ten Everton, jako ty týmy nejsou zase tak jako bodově, bodově rozdělený. Když jsem docela jako při sobě, dostávám docela dost gólů, teďka koukám ale jak dost gólů dávám, takže aspoň že tak. Tak bude hrát Elmas se na středu, Alvarez bude hrát napravo tenhle ten zápas, nejspíš to tak udělám, jo, udělám to tak určitě a jdem, ho necháme hrát, necháme to hrát vlastně úplně jako komplet, komplet tu nejsilnější sestavu, protože Newcastle víme, že je silný, mají hele Saku napravo, Vilo Mareš. mají Tomiasu a dokonce kámo z toho koupili z to ani nevím kde jsme potkali, My jsme potkali někde v FA Cupu nebo v Carabao Cupu, že jo, někdy tam jsme potkali a tam jsme porazili docela jednoduše, ale v Lize jsou na tom úplně stejně jak my, takže si očekám těžký souboj. Vykopáváme, hrajeme doma, diváci nás nad poženou ku předu. Tady máme Medisna, kamu který to rozjíždí hned tady do křina, na Alvareze. Alvarez centrem na. To nejde mi Ademiho. Bylo ještě hloubš. OK, mám tady Ademiho. Tady on najde Medisna takhle brzo a se může dávat na 1-0. Ten Ademi fakt úplně jako On mi všechno, nahrávat, střílet z dálky, z blízka hlavičky Adem je fakt skvělý A Madison, samozřejmě Madison kam teďka naštvaný, že nebyl ani v nominaci na zlatý míč a ten teďka půjde bomby. Ta přidávka byla krásná, já jsem to skočil na přední tyčku, protože vím, že poup je vysoký a dlouhé, takže by prostě mohl být problém to dávat na tu zadní, že by to dal pryč, ale na tu přední kámo byla bomba jak zděla. A Madison to je třetí gól, kamo tuhle sezon nemá tolik gólu, to je pravda no, nemá tolik gólu. Ale my jsme tady v šanci a Ademi, je... komuže by Ademi šel sám a jde sám, kam a ten se může vybrat, kam to kopne reálně. A je to 2-0. Tak to je neskutečný protiútok. A mi dává druhý gol v zápase. No, chápeme se, on dává druhý gol za nás v zápase. Na první přihrával, ale to všichni víme. Jo, a to zakončení se mohl vybrat, kam to chce, hele. A to jsem možná mohl ještě kousek běžet. Já jsem čekal, že ten poup proti mě vyběhne, on zůstal stát. A je to je nějaký 13. gol pro Ademiho, jestli se nepletu tuhle tu sezonu, nebo 14. už možná, to je crazy. Dej, ale tady, tady kámo šance pro ně a je to kamo 2-1 chyba v obraně a oni snižují docela rychle, no? no, hele, co se dá dělat. Pak mám tady Alvareze. A co ten Ademi, to no, naběhne znova a z první? Mám 3-1. musím říct, že ten tým je fakt dobrý. Já nechápu, proč nejsme na prvním místě. Respektive chápu, vedu 2-0 proti United a najednou to prohraju 2-3, to přesně není jsou ty výsledky, které chci, ale tady si to teďka musím pohledat na ten zápas, neudělat žádné chyby. 15. gol v 15. utkání Ademi. Ty vole, to je blázen. On je jako, myslím si, že první teďka tak o dva, o tři góly. Okej okay, tady chyba jak blázen. A Elma se tady sám před brankou. Zkusím s ním zakončit. kamo těsně vedle. Tak, Kieza. Zkusíme vytřelit s Kiezou. A kámo, tak to bylo. Federico to cítil, ale přestřelil. Aj, aj, je to nejdobrý to nejdobrý. dobrý. jak se natáhl. Ještě, že je Lafon tak vysoký. Tady mi najde Alvareze, kam to další dobrý protiútok. My jdeme ze všeho do protiútoku na Elmase a Elmas zakončí, zakončí kam 4-1, to je třetí gól z protiútoku. My jsme tým, který dává gol jen z protiútoku, nebo co? Ok, hele, první poločas je za náma, myslím, že tam ještě něco stihneme, ale on toho moc nenastavil, nebo jsem si to ani nějak jako nevšiml, ale vedeme o tři góly, což je jako nádhera. Myslím, že když vedeme o tři góly, že máme jako tady možnost přejít k výsledku, 41 na to i skončilo, hele, neskutečný výkon našeho týmu. A Liverpool porazili United, to znamená, že jsme teďka hodně blízko. Možná stejně bodově ukáž, jak United. Ukaž mi to. Ne, o jeden bod, o jeden bodík. Ale tím pádem kámo to, bude, že to zase není dobrý. To já to tady sice slavím. Ono to je dobrý, ale zároveň se Liverpool drží stejně bodově jak my. A vezme a taky 31, tři, tři, kámo. No to tady, teď to bude vyrovnaný, jak blázen tuhle sezonu. To bude vyrovnaný. S tím, že ještě Arsenal a Chelsea se 100 pro, kam 100% zvednou. Tady ještě bude bordel. Tady ještě bude velký bordel a zrovna máme co napravovat, protože první sezóna byla krásná, když jsme ten tým zachraňovali a díky dobrým přestupům jsme se dostali na pátý místo a druhou sezónu jsme měli dobrý tým a skončili jsme šestý, což je bída. A teďka to potřebujeme dát do top 4, což je jeden z našich úkolů. Já jsem chtěl bojovat o titul, ale všechno je ve hvězdách. Tak jdeme do zápasu s Chelsea, s tím, že necháme hrát ten zápas Riua na středu a Benzemu základu takhle. Tak by to mohli v klidu. Nechám chytat Lunina. Nechám chytat Lunina tenhle ten zápas proti Chelsea. Věřím mu, hele. Je tam páťašik, musíme to přehrát, musíme je porazit. Máme tady ty krásné dresy a rozehráváme. Hrajeme u nich doma. Já vždycky, když hraju proti čas, já se vybavím tu první sezónu, poslední zápas, kdy nám to nevyšlo a nezískali jsme tu ligu mistrů, bohužel. Ok, je za to ale krásně. Tady máme a Tady tu rychlost má. Kamo nabral to tady jakože úplně, ale že úplně sám. Kamo no, jako tohle video. Tohle jako vyjde, že Riu jde sám sám to zakončí, gol to nebude a nedorazí to ani Alvarez s hlavičkou. Ale možná, že, t, kamo to je všechno zblokovaný. Že by možná tohle? Ne. Tak tohle? Amoriu, znova na balonu, Musím ale opatrně. Madison, technická, zblokovaná znova. Kiezak balonu se nedostane, ale kamu to odkopávají, takže hlavičky to zase sbíráme my. Výborná práce tej Alvarez. Alvarez s penzem a hlavičkou posune, ne, ale balon zase máme my. Kamo pojď, Alvarez střela, střela tentokrát na Mendyho. Ok, Ryu, Madison. Madison na Ryu úplně sám a ah, kamo přestřelí. To střelí, to je velká škoda, že to nedává. Ok, to je centr z první a tam to vypadá dobře, Kamu naštěstí, uh. Dobrá práce. Oh, to je kam za to dával redu, Rudou bych tam poslal okamžitě. Proč to prostě udělá? Na mý vápně takhle zezadu. sejme benzemu. Co mu dá za kartu, kámo? To mi zajímá. Žlutou. Skvělý. A to nejdobrý. My se nepřepne hráč a to je gol. jich dává na 1 0, že jo? kámo. Moc rychle hraje ta Chelsea. Moc rychle. Prohráváme tady 1-0. Ve 43. zase gol do šatny. Bože můj. Tak, Ryu, tady po něm šli zase takhle dozadu, kam to byl offside, že? Jo, to bylo offside, kurva, Kiezo, co to je? Ok, nastavil minutu, to asi pískne, ne, nepískne, on ještě totiž nechá hrát akci, ok, pískne to. A pro nám je 1-0 proti časí, to není dobrý, já potřebuji vítězit, potřebuji vyhrávat ty zápasy. Bohužel, Ryu, sice jsi dobrý, ale musíme tě dát dolů a musíme dát dolů i Benzemu. Jde tam hrát Elmas a jde tam hrát ADMy. Oh, kam to byla patička, kam to je Ježíš má co to tam ten Havertz vymyslel za nahrávku skvělou, no to mi neříkej. Jako ta patička krásná, no a Sterling jako to zakončení. Co na to mám říct? Tamo Přinula ty vole Gallagher. Co to se mnou provádí ten tým? Co to se mnou provádí? Co to má být? Co to je za nahrávky? Jako patičky, předtím, předtím dal taky patičkou, už teďka. No jako pro my Kam má tohle luni teda mohl chytit? To si nebudem lhát, to mohl chytit úplně v klidu. Tak, Elmas na Ademiho, kam tam nic neprojde. ten zápas nejsem schopný se tam dostat. Ale kudu mi vystřelit, jak zkusíme vystřelit, no tak ty se super posral, no nevadí. Oudem oh, to nevypadá dobře. To nevypadá dobře, kámo, a to je, kámo, to 4 -0. Tak to je crazy, tady to Lunin ten zápas moc nezvládl, moje obrá to nezvládla, útok to nezvládl, nikdo to nezvládl. 6-2 nakonec, kámo co se to tam dělo? Adem dva góly ještě, ok. No, Přičím, se dostaneme do přestupového období a napadám mě, jestli, jestli nezmění toho defenzivního záložníka. Napadá mě Kamavinga místo Ndidiho. Napište mi do komentáře, co si myslíte, jestli Kamavinga nebo nějaký jiný defenzivní záložník, klidně pište do komentu nápady. Na jsme furt čestí, to je v klídečku, hele. Ten bodový rozdíl tam není tak vysoký. V čele je teďka CT, no tak to je teda krásný, bych pravdu řekl, úžasný. Jak už sleduješ videa, like, dávaj odběr, protože 60% z vás furt odběr nemá. Jsoum na Instagramu a join náš Discord. Wysyłimy zase zitra, czuć kreację, ten a czego? Człowiek uporywam ludzi na melach. Bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. suka się, ukadaj piópis, sprawaj, że kolega. A ten, poiem, że stary, że już rapera. Nie wierzę, afera, wziągach chyba zabiera. Nie wierzę, afera, oooooh, impreza.